Tak Ady, dva góly ještě z nájezdu, výhra, jaká je spokojenost a byl to tvůj nejlepší zápas? Tak nedá se říct, jestli nejlepší, ale tak samozřejmě dal jsem dva góly, to jsem ještě letos, myslím si, že nestalo určitě. A jsou důležitý dva body, škoda, že jsme neurvali tři, ale Vary jsou kvalitní soupeř, asi jako jeden z největších favoritů v téhle lize a každý bod by byl cenný a dva body jsou super. Mně se zdá, že od toho zápasu s Ústím, kdy jsi taky dal gol, tak se herně zvedáš, kde se to v tobě bere, to sebevědomí zase a ta lepší hra. Tak asi jsem si začal věřit sám, tak pak mu můžou věřit i trenéři a cítím teď větší jako důvěru od trenérů a snažím se hrát to, co umím a myslím si, že teď se k tomu teprve dostávám, tak nějak a snad to bude pokračovat. Tak ještě k tomu dnešnímu zápasu, je spokojenost s těma dvouma bodama? Tak jak už jsem jednou řekl, tak samozřejmě s Varama by byl dobrý každý bod, takže určitě je a odmakali jsme to, padali jsme, dá se říct, po držce a odehráli jsme to fakt super. Dneska to bylo ve vánočním takovým duchu, tak jak jste si tohle užili, tuhle atmosféru tady? Tak já jsem to vnímal tak při rozbruslení, když hráli vánoční písničky, ale pak jak přišel zápas, tak už vůbec to jde stranou a zajímá nás jenom hokej a myslím si, že jsme fakt odehráli dobrý zápas, tak samozřejmě něco zlepšovat, ale samozřejmě dva body prostě jsou cenný hodně. Ještě vás teda čeká zápas s Benátkama před Vánocema, ale přeci jenom ty Vánoce se blíží, tak jak se na ně těšíš? Tak Vánoce máme jediný tři dny volno, takže se těším na to volno, ale samozřejmě já jako malej jsem se těšil na Vánoce, tak to samý se těším teď a jsou to super časy, super svátky a musíme pokračovat dál takhle dobře i po Vánocích. A prozradíš, jak budeš trávit Vánoce a třeba co jsi si přál? Tak trávit Vánoce budu určitě doma s rodičema, protože bydlím ještě doma s rodinou, takže určitě s rodinou a tak přál bych si asi postup, to je určitě jasný do extraligy.